Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás u druhého vlogu z Karlových Varů. A u druhých objevů a přešlapů. A taková jako věc, my jsme včera, co jsme dělali včera večera? Já nevím, ale jsme veselí teďka ještě pořád. Jsme ještě pořád veselí. No, takhle. Prostě jsme... v tom má ta whisky. Ano, prostě v tom má whisky, kterou jsme včera koupili. Takže dneska jsou to takové jako nákupy docela zvláštní. V prvé řadě takhle. Jak přežít kocovinu instantně a rychle? Každý z nás, s Viktorem na to máme úplně jiný, jakoby jiný nástroje. Viktor si koupil kafe v Mekáči. Je to tak? Kafe v Mekáči? Já jsem si koupil McChicken v Mekáči. Protože kafe nepiju a McChicken je dobrý. Ale to pochopitelně není konec. Každý správný takhle. OK, jinak. Frisco, které jsem měl už včera, tak bylo včera hnusné, tak jsem si dneska koupil jablko s citrónem. A Frisco je na to, aby vyrovnalo hladinu alkoholu. To je taková zajímavost, že když máte kocovinu, tak musíte pít nějaký alkohol, aby se vám vyrovnala hladina alkoholu. Já jsem se rozhodl, že důležitý jsou vitamíny, tak jsem si koupil kampino s vitamíny. To je s vitamínama? Tam fakt píšou někde? No, vitamin C, citronová šťáva. Vitamin C, ty vole. Stabilizátor je to taky tak zdravý, ty jo. Ono je to ještě zdravý, ne, ve výsledku. Jako je tam stabilizátor, takže mi to stabilizuje. Takže já jsem s ním pohodil. Protože McChicken by nestačil, tak jsem si koupil bulku se slaninou. No, jsi, dobrou chuť. Jsi na řadě, co jsi koupil. Já mám rohlík s politickým uhrákem. Nemám k tomu žádnou vtipnou hlášku. Je to strašně nudný uhrák. Nestý. Na kocovinu Nestý klasika, má to cukry a je to sladký. Což jako spolu souvisí, bych tak typoval. A protože takhle. Ty vole, já nemůžu mluvit ani. Jdeme na film teďka, který je o dvou lesbičkách, ten film. A docela se na něj těšíme. A fakt nechci usnout. A protože nepiju kafe, tak jsem si koupil Red Bull. A to je všechno. Jo. To je všechno, co mám. Máme lístky. Na festival. Máme lístky. Takhle vypadají lístky. No. Tak. Tady ještě živej holub. A tady je holub. Tady nám řekne něco na závěr. Já myslím, že s tím jde souhlasit, ne? Mm-hmm. Jinak já nevím, kdy toto video uploadnu, protože tady někde není Wi-Fina. Takže to možná budu uploadovat až příští týden, takže to budete mít zpožděné o den. OK, mějte se. Čus pičus.